Pražský večer se líně přehoupl do své druhé poloviny, když jsem odemkl dveře bytu na Vinohradech. Voněl novotou a vzpomínkami, které jsem tu za ta léta nashromáždil. Těšil jsem se na ticho, na pohodu po náročném týdnu. Místo toho mě však do uší udeřil zvuk smíchu, pronikavý, bezstarostný tón veselý v prostoru, který kdysi býval jen a jen mým útočištěm. Zarazil jsem se, ruka mi pevněji sevřela klíče. Zhluboka jsem se nadechl a vstoupil. Eva seděla na kraji naší staré pohovky, zářivě se usmívala, ale ne na mě. Vedle ní se pohodlně uvelebil Tomáš, paži ležérně přehozenou přes opěradlo, sebevědomí s něj přímo čišelo. Vypadali tak uvolněně, tak nestydatě spokojení, že jsem si na okamžik připadal jako cizinec ve vlastním domě. Marku, ozvala se Eva hlasem plným falešné vřelosti, která jí však nedosáhla do očí. Jsi doma dřív, neodpověděl jsem hned, nechal jsem tíhu okamžiku dopadnout na nás všechny. Očividně, pronesl jsem konečně vyrovnaným tónem. Měl bych se omluvit, že ruším. Tomáš se tiše, skřípavě zasmál, až se mi z toho zvuku sevřel žaludek. To není třeba, řekl a opřel se, jako by mu to tu patřilo. Vlastně jsme s tebou chtěli mluvit. Vážně, zeptal jsem se, překročil práh a s rozmyslem položil tašku na zem. Tak vás nebudu zdržovat. Evin úsměv mírně zakolísal, ale rychle se vzpamatovala. Marku, tohle uspořádání už dál nefunguje, řekla tónem, který zněl nacvičeně. Tomáš a já, rozhodli jsme se jít dál spolu. Je čas, abys odešel. Ta slova visela ve vzduchu, každé z nich řezalo hlouběji než to předchozí. Myšlenky se mi divoce honily hlavou, ale navenek jsem zůstal klidný. Tenhle byt je teď náš, dodala a ukázala mezi sebe a Tomáše, jako by tohle prohlášení samo o sobě mohlo změnit skutečnost. Prohlédl jsem si je oba. Všiml jsem si, jak se Tomášův úšklebek rozšířil při Eviných slovech. Vypadal si tak jistý sám sebou, tak přesvědčený, že se tváří v tvář jejich zradě s hroutím. A Eva, s pečlivě nasazenou maskou sebejistoty, se zdála stejně přesvědčená, že se prostě tiše stáhnu. Chápu, řekl jsem pomalu, hlas se mi navzdory bouři zuřící v mém nitru nechvěl. Očividně jste si to dobře promysleli. Evino čelo se mírně svraštilo, možná jí můj klid vyvedl z míry. Marku, nedělej to těžší, než to musí být. Pro všechny bude lepší, když prostě půjdeš. Přikývl jsem, nejjemnější náznak úsměvu mi zacukal koutky rtů. Máš pravdu, nemá smysl dělat to těžší, než je nutné. Tomášův úšklebek se ještě rozšířil a Evina ramena se mírně uvolnila, jako by oba uvěřili, že už vyhráli. Nevšimli si však jiskřičky zadosti učinění v mých očích, sotva postřehnutelné změny ve výrazu, která naznačovala něco mnohem nebezpečnějšího než podvolení. Zbalím si věci, řekl jsem a otočil se k chodbě. Ale dovolte mi jednu věc objasnit. Eva i Tomáš vzhlédli, ve tvářích zvědavost. Budete toho litovat, pronesl jsem prostě, hlas klidný, ale s ostřím, které Evin úsměv znovu zakolísal. Tomáš se znovu zasmál a zavrtěl hlavou. Jo, jasně, cokoliv, co ti pomůže v noci spát, kamarád. Neodpověděl jsem a beze slova opustil místnost. V soukromí ložnice jsem se pomalu, odměřeně nadechl a nutil se zůstat klidný. Zrada bolela hluboko, ale nebyl to konec. Ani zdaleka, když jsem začal vytahovat oblečení ze skříně, ruka mi zavadila o skrytý panel v rohu. Odsunul jsem ho a odhalil diskrétní ovládací systém, který jsem nainstaloval před několika týdny, opatření, které jsem učinil, když jsem poprvé pojal podezření, že Evina věrnost kolísá. Systém ovládal všechny hlavní funkce bytu, od topení a osvětlení až po zesílené bezpečnostní prvky, které jsem přidal pod záminkou vylepšení domácnosti. Aktivoval jsem ovládací panel na svém telefonu. Obrazovka se rozsvítila elegantním rozhraním, ke kterému jsem měl přístup jen já. Několika klepnutími jsem začal připravovat půdu pro to, co mělo přijít. Eva s Tomášem si mysleli, že vyhráli, ale neměli tušení, proti čemu stojí. Když jsem se vrátil do obývacího pokoje s zabaleným kufrem, zastavil jsem se ve dveřích. Tak si to tu užijte, řekl jsem lehkým tónem, který však měl nádech něčeho, co nedokázali přesně určit. Eva se slabě usmála, zatímco Tomáš jen odmítavě mávl rukou. Neboj, řekl, to si piš, že užijeme. Když jsem vyšel ven a zavřel za sebou dveře, ohlédl jsem se na dům, kdysi náš společný byt. Záblesk uspokojení mi přelétl tváří. Vybrali si, a teď ponesou následky. Hry mohou začít, zamumlal jsem si pro sebe a odcházel s tichou sebedůvěrou muže,
který věděl, že bouře se blíží. Atmosféra v bytě stěžkla, když jsem procházel ložnicí a metodicky balil své věci. Každý předmět, kterého jsem se dotkl, nesl vzpomínku, některé milé, jiné hořké. Z obývacího pokoje doléhal zvuk smíchu a cinkání sklenic, kde si Eva s Tomášem užívali svého domnělého vítězství. Jejich sebejistota byla téměř úsměvná. Neměli ponětí, co se chystá. Pečlivě jsem skládal košile do kufru a nespěchal. Nebylo kam. Každý uplynulý okamžik byl další příležitostí k upevnění mých plánů. Na nočním stolku ležel můj telefon, jehož obrazovka slabě zářila rozhraním ovládacího systému. Tiché hučení jeho spojení s integrovanými systémy bytu bylo uklidňující připomínkou, že zdaleka nejsem bezmocný. Evin smích se rozlehl hlasitěji, následovaný Tomášovým samolibým hlasem, věříš tomu, že se prostě takhle zbalí a odejde. To je až moc snadný. Ušklíbil jsem se, zapnul jeden kufr a sáhl po dalším. Příliš snadné, opravdu. Ovládací panel na mém telefonu zobrazoval stav systémů, které jsem pečlivě nainstaloval, klimatizace, osvětlení, přívod vody, všechno bylo na dosah ruky. Byl to tichý projekt, na kterém jsem pracoval tajně, když se Evino chování poprvé začalo měnit. Tehdy jsem nedokázal přesně určit, co je špatně, ale věřil jsem svým instinktům. Teď jsem byl vděčný, že jsem to udělal. Několika přejetími prstem jsem spustil první fázi, postupné snižování teploty. Nic drastického, jen o pár stupňů chladněji, aby je to znervóznilo. Systém potvrdil příkaz tichým pípnutím. Pohlédl jsem ke dveřím. Zvuk Tomášova hlasu se přiblížil, doprovázený cinkáním ledu o sklo. Marku, zavolal posměšně veselým tónem, nepotřebuješ pomoct, nebo to zvládáš. Vyšel jsem na chodbu s kufrem v ruce a setkal se s jeho pohledem s klidným výrazem. Zvládnu to, díky. Ušklíbil se a opřel se o rám dveří se sklenkou whisky v ruce. Musím přiznat, myslel jsem, že budeš víc bojovat. Takhle je to ale o dost míň trapný, co? Nenechal jsem se vyprovokovat. Místo toho jsem přesunul pohled na Evu, která seděla na pohovce se vzduchem nenuceného triumfu. Rozhodli jste se, řekl jsem prostě. Já to jen respektuji. Evin úsměv krátce zakolísal, jako by můj klidný postoj neodpovídal jejím očekáváním. Ale rychle se vzpamatovala a zvedla sklenici v předstíraném přípitku. Na nové začátky pronesla tónem plným sarkazmu. Jednou jsem přikývl, pak jsem se otočil zpět do ložnice, abych dokončil balení. Když jsem skládal poslední kusy oblečení, aktivoval jsem druhou fázi, přerušované blikání světel. Dostatečně jemné, aby to mohli přisoudit drobné poruše, ale dostatečně důsledné, aby zaselo semínko neklidu. Rozhraní ovládacího panelu potvrdilo změnu a já si dovolil malý spokojený úsměv. Když jsem se vrátil do obývacího pokoje s kufry v závěsu, světla na okamžik pohasla, než se vrátila k plnému jasu. Eva s Tomášem si vyměnili rychlý pohled, výrazy zmatené, ale odmítavé. Asi to bude chtít zkontrolovat, zamumlal Tomáš a znovu si usrkl pití. Jsem si jistý, že to zvládnete, řekl jsem a postavil kufry ke dveřím. Všechno mám zbaleno, brzy vám budu z cesty. Eva se opřela o pohovku se spokojeným úšklepkem na tváři. Dobře, je to tak nejlepší, Marku. Vážně, setkal jsem se s jejím pohledem, můj výraz byl nečitelný. Když to říkáš, když jsem nosil své věci do auta, aktivoval jsem třetí fázi, jemné poruchy dodávky vody. Kohoutky budou prskat, toalety odmítnou správně splachovat, drobné nepříjemnosti, které se časem vystupňují. Potvrzení ovládacího panelu bylo tichým ujištěním, že scéna je připravena. Naložil jsem poslední kufr do kufru auta a zastavil se, abych se ohlédl na dům. Zvenčí stále vypadal jako vždy, dokonalý rodinný byt. Ale já věděl své. Za těmi zdmi systémy, které jsem nainstaloval, tiše přebírali kontrolu, připravené proměnit jejich samolibou oslavu v chaos. Usedl jsem za volant, naposledy pohlédl na ovládací panel, než jsem vyjel z parkoviště. Blikající světla uvnitř bytu byla z ulice sotva znatelná, ale věděl jsem, že Eva s Tomášem už začínají pociťovat následky. Když jsem odjížděl, tváří mi přelétl záblesk uspokojení. Mysleli si, že vyhráli, ale neměli tušení, co rozpoutali. Tohle byl jen začátek a já měl v úmyslu to dotáhnout do konce. Užijte si byt, zamumlal jsem si pro sebe s lehkým úsměvem na rtech. Dokud můžete, odjíždět od bytu mělo působit jako porážka, ale když jsem sledoval, jak se zmenšuje v mém zpětném zrcátku,
cítil jsem jen rostoucí pocit očekávání. Eva s Tomášem si možná mysleli, že vyhráli, ale nepochopili, proti čemu stojí. Každý krok, který jsem udělal pryč od toho bytu, byl dalším krokem k opětovnému získání kontroly a doručení následků, které si tak bohatě zasloužili. Zastavil jsem na nedalekém parkovišti, abych zkontroloval vše, co jsem zbalil. Auto bylo naložené kufry a krabicemi, každá pečlivě naplněná věcmi, které byly jednoznačně moje. Léta společného života mě naučila důležitosti hranic a nehodlal jsem zanechat nic, co by mě mohlo vázat k chaosu, který se měl v těch zdech rozpoutat. Nábytek, ať si ho nechají, spotřebiče, to byla stejně Evina doména. Věci, které jsem si vzal, byly ty nejdůležitější, dokumenty, sentimentální předměty, moje technické vybavení a cokoliv praktické hodnoty. Všechno ostatní, to byla zástava pro bouři kvasící za těmi zdmi. Po rychlé kontrole telefonu jsem zahájil další fázi svého plánu. Rozhraní ovládacího systému bytu tiše zářilo, maják moci, kterou jsem stále držel. Několika přejetími prstem jsem aktivoval plán dalších poruch. Teplota v bytě bude nepředvídatelně kolísat, přecházet z úmorného horka do mrazivé zimy. Světla, která už sporadicky blikala, budou nyní stmívat a rozjasňovat se v nepravidelných intervalech. Dodávka vody, nastavená na prskání a zastavování, přidá další vrstvu frustrace k jejich takzvané oslavě. Spokojen, že vše je v pohybu, jsem odjel do skladovací jednotky, kterou jsem si pronajal před několika týdny v okrajové části Prahy. Bylo to jedno z mnoha opatření, která jsem učinil poté, co jsem poprvé pojal podezření na Evinu nevěru. Jednotka byla malá, ale bezpečná, plná záloh důležitých dokumentů a duplikátů jakýchkoliv záznamů, ke kterým by se mohla pokusit dostat. V zadním rohu stála zamčená truhla obsahující předměty neocenitelné hodnoty, staré hodinky mého otce, několik rodinných památek a fotografie, které vyprávěly příběh mého života před Evou. Metodicky jsem vyložil své věci a dbal na to, abych vše uspořádal tak, aby následující týdny byly snazší. Tohle bylo teď moje velitelství, místo, kde jsem se mohl přeskupit a naplánovat další kroky. Když jsem zamkl jednotku a vykročil zpět do večerního vzduchu, zaplavil mě pocit klidu. Chaos uvnitř bytu už nepůsobil jako moje břemeno. Teď byl jejich. Když jsem jel směrem k chatě v Posázaví, kterou jsem si pronajal, dovolil jsem si přemýšlet o událostech, které k tomu vedly. Evina zrada nebyla jen aktem nevěry, byl to promyšlený pokus vzít mi všechno, můj domov, můj klid, mou důstojnost. Ale s čím nepočítala, byla moje schopnost předvídat a přizpůsobit se. Každý její krok jen posílil mé odhodlání. Když jsem dorazil na chatu, vybalil jsem jen to nejnutnější, oblečení, toaletní potřeby a notebook. Prostor byl malý, ale útulný, schoulený mezi stromy, které ho chránili před zvědavými pohledy. Zdejší ticho bylo v ostrém kontrastu s napětím, které v posledních týdnech naplňovalo byt, a poprvé po dlouhé době jsem měl pocit, že mohu dýchat. Tu noc, když jsem se uvelebil v posteli, jsem neodolal a zkontroloval živý přenos z bytu. Kamery, které jsem diskrétně nainstaloval, poskytovaly pohled z první řady na rozvíjející se drama. Eva s Tomášem byli stále v obývacím pokoji, jejich samolibé výrazy ochabovaly, jak světla blikala vytrvaleji. Tomáš gestikuloval směrem k termostatu, jeho frustrace byla zjevná i bez zvuku. Evin sebejistý postoj se začínal hroutit, stín pochybností se jí vkrádal do rysů. Díval jsem se ještě pár minut, mé uspokojení rostlo s každým bliknutím světel a každým podrážděným pohledem, který si vyměnili. Pak jsem zavřel notebook a zhasl světlo. Lehký úsměv mi pohrával na rtech, když jsem usínal. Tohle byl jen začátek a oni neměli tušení, o kolik horší to bude. Špunt od šampaňského vystřelil se slavnostním třesknutím, které se rozlehlo bytem, jenž si teď Eva s Tomášem nárokovali jako svůj. Oba se zasmáli, skleničky začínkaly, když si připíjeli na své vítězství. Na svobodu a nové začátky, řekla Eva s úšklepkem a zvednutou sklenicí. Na lepší život, odpověděl Tomáš, jeho úsměv široký a samolibý. Byt se však zdál být méně nakloněn oslavám. Jemné změny v prostředí začaly téměř okamžitě, i když oni byli příliš zaujati svým veselím, než aby si toho zpočátku všimli. Teplota klesla o pár stupňů, ale odbyli to jako nic víc než chladný noční vzduch vkrádající se dovnitř. Měli bychom nechat zkontrolovat termostat,
zamumlal Tomáš, když si přehodil přes nohy deku a usadil se hlouběji do pohovky. Eva nepřítomně přikývla, více soustředěná na nalévání další sklenky. Ale jak večer pokračoval, drobné nepříjemnosti se začaly kupit. Světla sporadicky blikala a narušovala teplou záři obývacího pokoje. Televize přerušovaně ztrácela signál a zaplňovala prostor statickým šumem, který jim drásal nervy. Tomáš si pod vousy zaklel a nemotorně šátral po dálkovém ovladači. Co se to s tou věcí děje? Zabručel a plácl do boku televize. Copak to Marek před pár měsíci nevyměnil? Eva pokrčila rameny, do hlasu se jí vkrádala slabá podrážděnost. Je to asi jen špatné připojení. Zítra někoho zavoláme. Jak mluvila, z kuchyně se ozval zvuk tekoucí vody. Eva svraštila obočí a vstala, aby to prošetřila, podpatky jí klapaly o dřevěnou podlahu. Když došla k dřezu, zjistila, že z kohoutku tryská vařící voda a pára stoupá v hustých oblacích. Tomáši, nechal si to puštěné. Zavolala ostře. Tomáš se objevil ve dveřích a zamračil se. Proč bych to dělal? Zeptal se a založil si ruce na prsou. Eva otočila kohoutkem, aby vodu zastavila, ale ta tekla dál, horkost znemožňovala dotyk. Popadla utěrku, aby si chránila ruku, a s trochou úsilí se jí podařilo vodu zastavit. Ten byt se už rozpadá, zamumlala, frustrace jí zbarvila slova. Myslela jsem, že si říkal, že je to dobrý nápad. Byl to dobrý nápad, odsekl Tomáš, jeho trpělivost zjevně docházela. Ty jsi ta, kdo chtěl uspořádat večírek, než jsme se vůbec zabydleli. Eva na něj vrhla pohled, ale nic neřekla a vrátila se na pohovku se sklenkou šampaňského. Napětí mezi nimi bylo nyní hmatatelné, dřívější triumf slábl, jak se zdálo, že se byt proti ním spikl. Z chodby zapípal termostat a přitáhl jejich pozornost. Tomáš k němu přešel, aby ho zkontroloval, a mumlal si pod vousy kletby. Když k zařízení došel, viděl, že teplota klesla na 10 stupňů. Jeho prsty kmitaly po tlačítkách, když se ho snažil resetovat, ale displej posměšně zablikal, než úplně zhasl. Skvělý, zavrčel a rozhodil rukama. Ta zatracená věc je rozbitá. Co dalšího se ještě pokazí? Řekla Eva, hlas se jí zvedal frustrací. Myslela jsem, že si říkal, že Marek nebude problém, že prostě tiše odejde. Tomáš se k ní otočil, čelist napjatou. A taky odešel. Tohle s ním nemá nic společného. Je to jen špatné načasování. Evině odpovědi zabránil náhlý zvuk vrzajících podlahových prken nad nimi. Oba stuhli, oči jim těkaly ke stropu. Slyšela si to, zašeptala Eva. Tomáš přikývl, výraz stvrdlý. Asi jenom dům sedá. Zvuk se ozval znovu, hlasitěji. Znělo to jako úmyslné kroky, každý těžší než ten předchozí. Eva pevněji sevřela sklenici, klouby jí zbělely. Jsi si jistý? Zeptala se hlasem, který se mírně chvěl. Tomáš popadl baterku z kuchyně a zamířil ke schodišti. Zkontroluju to, zůstaň tady. Eva sledovala, jak stoupá po schodech, paprsek baterky prořezával tmu. Seděla v nepříjemném tichu, každý vrzot a sténání domu zesilovalo její úzkost. Když se Tomáš o 10 minut později vrátil, jeho tvář byla bledá. Nahoře nic není, řekl nepřesvědčivě. Jen vítr nebo tak něco. Eva neodpověděla, pohled upřený na láhev šampaňského, která teď ležela zapomenutá na stole. Oslava skysla a mezi nimi se usadilo nevyřčené napětí. Ani jeden to nechtěl přiznat, ale začínali si uvědomovat, že byt není jejich, aby ho ovládali, ne tak, jak doufali. Jak se noc vlekla, poruchy pokračovaly. Světla blikala prudčeji, voda nepředvídatelně prskala a teplota stále klesala. Než konečně šli spát, vzrušení z jejich domnělého vítězství bylo důkladně uhašeno. Leželi v tichu, každý ztracený ve vlastních myšlenkách, zatímco dům kolem nich jakoby dýchal, živý přítomností, kterou nedokázali pochopit. Daleko, v útulné chatě v Posázaví, kterou jsem teď nazýval domovem, jsem sledoval živý přenos na svém notebooku a popíjel sklenku vína. Eva s Tomášem tak moc chtěli ten byt, a teď byl jejich. Každé bliknutí světla, každý výtrysk vařící vody, každé vrzání podlahových prken bylo připomínkou, že mě podcenili. Jak se vám daří ten nový začátek? Zamumlal jsem si s lehkým úsměvem na rtech, když jsem zavřel notebook a šel spát. Hry teprve začaly. Následující ráno se Eva s Tomášem probudili do bytu, který se zdál chladnější a tmavší, než si pamatovali. Termostat nereagoval, světla byla tlumená a ve vzduchu viselo podivné, tísnivé ticho. Vyměnili si nejisté pohledy, ale nic neřekli.
každý tiše doufal, že ten druhý narůstající napětí přejde. Tomáš zabloudil do kuchyně, aby si uvařil kávu, jen aby zjistil, že kohoutek prská, než z něj vytryskl proud vařící vody, která mu potřísnila ruku. Vykřikl, ucukl a svíral si zrudlou kůži. Co teď? Zavolala Eva z obývacího pokoje, podrážděnost se jí vkrádala do hlasu. Ta zatracená voda zase blbně, zamumlal Tomáš a oplachoval si ruku pod studenou vodou z umyvadla v koupelně. Alespoň ten kohoutek prozatím fungoval. Eva seděla na pohovce a listovala telefonem, jen aby zjistila, že Wi-Fi nefunguje. Zasténala a hodila zařízení na konferenční stolek. Musíme někoho zavolat, aby to tady opravil. Nic nefunguje. Tomáš se objevil ve dveřích, jeho trpělivost viditelně slábla. Jo, přidejme to na seznam věcí, které Marek zjevně neobtěžoval udržovat. Tenhle byt se rozpadá, ale hluboko uvnitř oba věděli své. Tohle nebylo jen opotřebení. Něco na tom bytě bylo špatně, skoro jako by byl živý a naštvaný. Jak den postupoval, znepokojivé události se staly nemožnými ignorovat. Světla blikala agresivněji a na krátké okamžiky uvrhla místnosti do úplné tmy. Dveře, které zůstaly otevřené, se sami od sebe zabouchly, zvuk se rozléhal bytem jako varovný výstřel. Voda ve sprchách střídala mrazivě studenou a vařící horkou, což donutilo Evu s Tomášem vzdát se pokusů o osvěžení. Pozdě odpoledne dosáhlo napětí mezi nimi bodu varu. Šaškárnila si s termostatem. Vyjela Eva, ruce skřížené na prsou, a zírala na Tomáše. Proč bych s ním šaškoval? Ocekl Tomáš. Je asi prostě rozbitý, jako všechno ostatní v tomhle bytě. Eva si odfrkla. Skvělý. Takže co, prostě tady umrzneme, zatímco ty budeš čekat, až se to zázračně opraví. Než mohl Tomáš odpovědět, stěnami se rozezněl hluboký, hrdelní zvuk, který prořízl jejich hádku jako nůž. Oba stuhli, oči jim těkaly po místnosti, jak zvuk sílil a měnil se z hlubokého hučení v něco, co znělo jako slabý šepot. Co to sakra je? Zašeptala Eva, hlas se jí chvěl. Jsou to asi jen trubky, řekl Tomáš, i když neznal přesvědčivě. Šepot utichl a zanechal za sebou děsivé ticho. Eva s Tomášem zůstali přikovaní na místě, dech mělký, jak se snažili zaslechnout jakékoliv další rušivé zvuky. Když se nic dalšího nestalo, vyměnili si nervózní pohledy a pokusili se to přejít. Ale byt s nimi ještě neskončil. Toho večera, když si sedli k večeři, světla v jídelně znovu začala blikat. Tentokrát nepřestala. Žárovky zlostně bzučely, než explodovaly v dešti jiskr a uvrhly místnost do tmy. Eva vykřikla a Tomáš vyskočil na nohy, převrátil židli. Tak dost, zavrčel, popadl baterku z kuchyně. Jdu zkontrolovat jističe. Vrazil do sklepa a nechal Evu samotnou v zatemněné jídelně. Ticho jí svíralo, přerušované jen slabým vrzáním podlahových prken nad hlavou. Pevně se objala, její dřívější kuráž úplně zmizela. Ve sklepě Tomáš svítil baterkou na jističovou skříň a mumlal si pod vousy kletby. Všechno vypadalo normálně, ale když se pokusil přepnout jističe, světla zůstala tvrdohlavě zhasnutá. Frustrovaně se otočil k odchodu, jen aby zjistil, že dveře do sklepa se za ním zabouchly. Zkusil kliku, ale nepohnula se. Evo, zakřičel a bušil na dveře. Dveře jsou zaseklí. Pusť mě ven. Nahoře Eva slyšela jeho tlumené výkřiky, ale nepohnula se. Byla jako přimrazená, oči upřené na obývací pokoj, kde se zdálo, že se stíny pohybují sami od sebe. Srdce jí bušilo, když se jeden ze stínů sformoval do neurčitě lidského tvaru, stojícího nehybně kousek za prahem dveří. Tomáši, zavolala roztřeseným hlasem. Žádná odpověď, jen zvuk jejího vlastního zrychleného dechu a slabé hučení systému bytu. Ve sklepě se Tomášova frustrace změnila v paniku, jak vzduch chladl. Dech mu vycházel v viditelných obláčcích a znovu začal slabý zvuk šepotu, tentokrát blíže. Otočil se a divoce svítil baterkou, ale paprsek neodhalil nic než prázdný prostor. Evo, vykřikl, hlas se mu zlomil. Nahoře se Eva konečně vymanila ze své strnulosti a běžela ke dveřím do sklepa. Trhla jimi a Tomáš vypadl ven, tvář bledou a oči rozšířené strachem. Musíme pryč, řekl a chytil jí za ruku. Hned, ale když se otočili k hlavním dveřím, ty se zabouchly s ohlušujícím třeskem, zámky zacvakly. Dům kolem nich sténal, jeho stěny jakoby pulzovaly životem. Eva s Tomášem se k sobě tiskly, jejich dřívější sebevědomí nahradila syrová, nefiltrovaná hrůza. Byt už nebyl jen budova, byl to predátor a oni byli jeho kořist.
Zoufalství už Evu s Tomášem zcela pohltilo, když se vpotáceli do kuchyně, nervy napjaté k prasknutí a sebevědomí v troskách. Dům kolem nich jakoby dýchal, jeho přítomnost byla tísnivá a neúprosná. Stěny vibrovaly nízkým hučením a občasné zapraskání podlahy nad nimi je přimělo poskočit. Tomáš prohledával zásuvky, hledal cokoliv, co by jim mohlo napovědět, co se děje. Eva přecházela sem a tam, ruce pevně ovinuté kolem těla. Její pohled těkal ke každému stínu, každému záchvěvu pohybu, jako by očekávala, že na ní něco vyskočí. Co vůbec hledáš? Vyštěkla roztřeseným hlasem. Tomáš neodpověděl hned. Ruce mu stuhly, když otevřel poslední zásuvku. Uvnitř ležel jediný list papíru, úhledně složený a umístěný přesně uprostřed. Na okamžik zaváhal, než ho zvedl. Tomášovi se zadrhl dech, když papír rozložil. Vzkaz byl psaný rukou, Markovým nezaměnitelným písmem, užijte si pobyt. Postaral jsem se, aby tenhle byt byl pro vás oba nezapomenutelný. Eva se naklonila přes jeho rameno, aby si vzkaz přečetla. Tvář jí zbledla, jakmile pochopila význam těch slov. To je on, zašeptala. Marek, to dělá on, ale jak? Procedil Tomáš skrz zaťaté zuby a zmačkal papír v pěsti. Je pryč, odešel, jak by mohl ještě ovládat ten byt? Eva zavrtěla hlavou, oči se jí zalily slzami. Nevím, ale musíme odsud okamžitě pryč. Tomáš jí popadl za paži a táhl ji k hlavním dveřím. Trhl za kliku, ale ani se nepohnula. Zámky byly zajištěné a žádná síla s nimi nehnula. Frustrovaně přešel k oknu s úmyslem ho rozbít. Když však patou dlaně udeřil do skla, ani neprasklo. Okno působilo pevně, zesíleně, jako by bylo navrženo přesně tak, aby odolalo podobným pokusům o útěk. Tohle nemůže být skutečnost, zamumlal, hlas se mu chvěl panikou. Marek si s námi jen hraje. Musí si s námi hrát. Eva couvla od okna, ruce se jí třásly. Jsme v pasti, řekla sotva slyšitelně. Všechno naplánoval. Nízké hučení ve zdech zesílilo, přerušované zvukem třískajících dveří v patře. Tomáš si projel rukama vlasy, jeho klid se rozpadal. Eva se zhroutila do křesla, hlavu v dlaních, jak tíha jejich situace začala být nesnesitelná. Přemýšlej, řekl Tomáš a přecházel sem a tam. Musí tu být nějaká cesta ven. Ovládací panel, pojistková skříň, něco. Eva zvedla hlavu, výraz prázdný. Říkal, že udělal tenhle byt nezapomenutelným, zamumlala. Co když nás sleduje? Co když je tu pořád, nějakým způsobem? Tomáš přestal přecházet, tvář mu stvrdla. Jestli nás sleduje, tak dostává přesně to, co chce. Nedáme mu to uspokojení. Ale i když to řekl, zdálo se, že se mu byt vysmívá. Světla pohasla, dokud místnost nebyla zahalena téměř úplnou tmou, a šepot se vrátil, hlasitější a zřetelnější. Teď to nebyly jen zvuky, byla to slova, útržkovitá a mrazivá. Pryč, Evo, vykřikla Eva a zakryla si uši. Tomáš popadl židli a mrštil s ní přes místnost, vztek v něm vřel. Židle se roztříštila o zeď, zvuk se rozlehl bytem. Dost, zakřičel. Slyšíš mě, Marku? Dost. Šepot náhle ustal a byt se ponořil do dusivého ticha. Tomášovi sedmula hruď, když zíral na stěny, jako by je vyzýval k odpovědi. Eva zůstala sedět jako přimrazená, slzy jí stékaly po tváři. On nepřestane, řekla tiše. Chce, abychom trpěli. Tomáš se k ní otočil, ve tváři směs vzteku a zoufalství. Tak ho zastavíme, najdeme způsob, ale jak tam tak stáli, zdálo se, že byt znovu ožil. Stěny vrzaly, podlahy se chvěly a vzduch se naplnil tísnivou, téměř hmatatelnou energií. Bylo to, jako by samotný byt reagoval na jejich vzdor a utahoval své sevření. Eva s Tomášem si v tu chvíli uvědomili, že nečelí jen Markovým pečlivě připraveným plánům. Byli vydáni na milost bytu, který se stal jejich vězením, místem navrženým tak, aby je zlomilo, kousek po kousku. A nebylo úniku. Vzduch v bytě zhoustl, byl téměř dusivý, jak Eva s Tomášem propadali stále hlubší panice. Každý pokus o znovu získání kontroly selhal. Byt, nebo spíše Markův složitý systém, jakoby předvídal každý jejich pohyb a uzavíral každou únikovou cestu tak rychle, jak ji objevili. Eva přecházela po obývacím pokoji, ruce pevně ovinuté kolem sebe, zatímco Tomáš seděl na kraji pohovky, hlavu v dlaních. Šepot, který je dříve pronásledoval, zmizel, ale tísnivé ticho, které ho nahradilo, bylo jaksi horší. Mělo to pocit, jako by byt sledoval, čekal na svůj další tah.
Musíme něco udělat, řekla Eva roztřeseným hlasem. Nemůžeme tu jen tak sedět a nechat to tak. Tomáš zvedl hlavu, oči podlité krví z nedostatku spánku. Co navrhuješ, Evo? Ocekl. Zkusili jsme dveře, okna, jističe. Nic nefunguje. Jsme v pasti. Eva sebou trhla nad jedem v jeho tónu, ale odmítla ustoupit. Musí tu být cesta ven, trvala na svém. Co sklep? Možná je něco dole, co Marek nezapomněl zamknout. Tomáš zaváhal, čelist napjatou. Myšlenka na návrat do sklepa, kde vzduch nepřirozeně schladl a zdálo se, že šepot odtud pochází, mu sevřela žaludek. Ale Evin zoufalý výraz mu nedal na vybranou. Fajn, řekl a prudce vstal. Zkontrolujeme sklep, ale jestli tam nic nebude, musíme se soustředit na šetření energií. Ať už se tu děje cokoliv, nezabije nás to. Je to jen Marek, co se nás snaží vyděsit. Eva přikývla, ačkoliv strach v jejich očích prozrazoval nedostatek přesvědčení. Společně se vydali ke dveřím do sklepa, které zlověstně zavrzaly, když je Tomáš otevřel. Schodiště se táhlo do tmy, jediná žárovka nad ním slabě blikala. Drž se blízko, zamumlal Tomáš, popadl baterku z kuchyňské linky a sestoupil po schodech. Eva ho následovala, třesoucíma se rukama svírala zábradlí. Sklep byl ještě chladnější, než si pamatovali. Dech jim vycházel v obláčcích a betonová podlaha jim pod nohama připadala jako led. Tomáš přejel baterkou po místnosti a odhalil police plné nářadí a úložných krabic. Na první pohled to nevypadalo na víc než obyčejný sklep, ale tísnivá atmosféra znemožňovala uvolnění. Hledej cokoliv, co vypadá nepatřičně, řekl Tomáš tiše. Eva přešla do rohu místnosti a prohrabávala se hromadou krabic. Našla stará fotoalba, vánoční ozdoby a další všední předměty. Nic, co by jim mohlo pomoci uniknout. Frustrovaně zabouchla víko jedné krabice, zvuk se rozlehl sklepem. Nic tu není, řekla, hlas se jí lámal. Tohle byla ztráta času. Hledej dál, ocekl Tomáš a posvítil baterkou k protější zdi. Marek by nás tu jen tak nenechal bez možností. Snaží se nám zahrát na nervy. Musí tu něco být. Jak mluvil, světlo zachytilo slabý záblesk u paty zdi. Tomáš se přikrčil, srdce mu bušilo, když si uvědomil, že je to malý kovový panel. Otevřel ho a odhalil řadu drátů a spínačů. Co to je? Zeptala se Eva a spěchala k němu. Je to ovládací panel, řekl Tomáš, hlas zabarvený nadějí i obavami. Tímhle možná všechno ovládá. Studoval panel a snažil se porozumět zapojení. Bylo to mnohem složitější než cokoliv, s čím se kdy setkal, s popisky a spínači, které se zdály záměrně záhadné. Ruce se mu třásly, když sáhl po jednom ze spínačů. Počkej, řekla Eva a chytila ho za paži. Co když přepnutím špatného spínače všechno ještě zhoršíme? Tomáš zaváhal, její slova ho zarazila. Ale rostoucí pocit klaustrofobie, pocit, že se samotné stěny uzavírají, ho hnal dál. Nemáme na vybranou, řekl a přepnul první spínač. Nic se nestalo. Přepnul další a pak další, pokaždé očekával reakci, ale byt zůstal tichý, jeho systémy nepohnuty jeho pokusy o znovu získání kontroly. Frustrace přetekla a Tomáš udeřil pěstí do panelu. Zatraceně, zakřičel. Co od nás chce? Jakoby v odpověď, světla ve sklepě úplně zhasla a uvrhla je do tmy. Eva vykřikla a chytila se Tomáše, jak se šepot vrátil, hlasitější a zřetelnější než kdykoliv předtím. Obklopoval je, naplňoval vzduch mrazivými slovy, která jakoby pronikala do samotných jejich kostí. Neměli jste zůstávat. Eva se tiskla k Tomášovi, vzliky tlumené o jeho rameno. Musíme odsud pryč, vykoktala. Je mi jedno jak, ale musíme pryč. Tomáš přikývl, ačkoliv neměl tušení, jak to zařídit. Byt se stal vězením, jeho zdi protchnuté Markovou promyšlenou zlobou. Když se vpotáceli zpět po schodech, jejich panika rostla s každým krokem, uvědomili si pravdu. Tohle nebyla jen bitva vůlí, byla to hra, kterou nikdy neměli vyhrát. Byt se proměnil z vězení v bojiště. Eva s Tomášem, kdysi samolibí a sebejistí, byli nyní jen stíny sebe sama, zoufale se snažící uniknout. Teplota divoce kolísala, v jednu chvíli je uvrhla do mrazivé zimy a v další do dusivého horka. Světla nepravidelně blikala a vrhala přízračné stíny na stěny, které jakoby se k nim přibližovaly. Evě se těžce dýchalo, když se vpotácela do kuchyně a chytila se pracovní desky pro oporu. Tomáši, zalapala po dechu, hlas syrový od křiku. Musíme pryč, já už to nevydržím. Tomáš, stejně rozcuchaný, se objevil ve dveřích, tvář bledou a spocenou.
Snažím se, ocekl, ačkoliv jeho hlas postrádal obvyklou ostrost. Bylo jasné, že je stejně ztracený jako ona. Okna se nerozbíjí, dveře se neotevřou. Je to, jako by tohle místo bylo živé. Eva se k němu otočila, oči rozšířené hrůzou. Co od nás chce? Zašeptala. Proč to dělá? Než mohl Tomáš odpovědět, podlaha pod nimi se prudce zachvěla a málem je srazila s nohou. Nízké hučení, které je pronásledovalo celé dny, zesílilo do ohlušujícího řevu a zdálo se, že byt vibruje vztekem. Eva vykřikla, když stěny začaly praskat, zubaté čáry se plazily po malbě jako žíly. To je plyn, zakřičel Tomáš, hlas sotva slyšitelný přes tu kakofonii. Musíme, ale jeho slova byla přerušena, když z ventilace vytrysklo hlasité syčení. Hustý, štiplavý kouř se valil do místnosti, štípal je do očí a plnil jim plíce. Eva padla na kolena a prudce kašlala, zatímco Tomáš se potácel ke dveřím a marně škrábal po klice. Marku, vykřikla Eva, hlasem zoufalé prosby. Prosím, přestaň, omlouváme se, jen nás nechýt. Žádná odpověď, jen neúprosné hučení systému bytu. Světla naposledy zablikala, než je uvrhla do tmy, zanechávajíc jen zvuk jejich trhaného dechu a syčení plynu plnícího místnost. Tomáš se zhroutil vedle Evy, síly ho opouštěly, jak výpary zabírali. Sáhl po její ruce, jejich prsty se dotkly v posledním, marném gestu solidarity. Promiň, vykoktel, hlas sotva slyšitelný. Je to moje chyba. Evininy slzy se mísily s potem na její tváři, když mu slabě stiskla ruku. Neměli jsme, začala, ale její slova se vytratila, jak její tělo ochablo. Byt stichl, hučení utichlo, praskliny ve zdech přestaly postupovat a tísnivé horko i chlad se rozplynuly. Plynové ventily se tiše zavřely a zanechaly místnost děsivě klidnou. Eva s Tomášem leželi nehybně na kuchyňské podlaze, jejich kdysi samolibé chování nahradili bezvládné výrazy. Míle daleko, v útulné chatě schoulené v lesích Posázaví, Marek sledoval živý přenos na svém notebooku. Jeho tvář byla klidná, téměř vyrovnaná, když si usrkl kávy. Obrazovka zobrazovala nyní tichý byt, jeho systémy konečně v klidu. Tak moc jste to chtěli, zamumlal si pro sebe, hlas tichý, ale s nádechem hořkosti. Teď je to všechno vaše. Zavřel notebook a opřel se v křesle, nejjemnější náznak úsměvu mu pohrával na rtech. Byt splnil svůj úkol a Marek neměl v úmyslu se ohlížet zpět. Eva s Tomášem mu vzali všechno, ale nakonec to byli oni, kdo zaplatil nejvyšší cenu. Venku se nad obzorem objevilo první světlo úsvitu, signalizující začátek nového dne. Pro Marka to byl začátek nové kapitoly bez zrady a duchů minulosti. Chata byla tichá, kromě praskání ohně v krbu, jehož teplo ostře kontrastovalo s chladnou precizností toho, co se právě odehrálo. Marek seděl u malého dřevěného stolu, před sebou otevřený notebook zobrazující živý přenos z bytu. Kamery, diskrétně umístěné a bezchybně integrované do infrastruktury domova, nabízely jasný pohled do každé místnosti. Viděl Evu s Tomášem ležet nehybně na kuchyňské podlaze, byt nyní děsivě tichý. Marek si pomalu usrkl kávy, hořkost ho uzemňovala, když zíral na obrazovku. Bylo dokonáno. Bouře zrady, ponížení a hněvu, která ho měsíce pohlcovala, konečně dosáhla svého vrcholu. Přesto, když sledoval následky, necítil opojení, které si představoval. Uspokojení ano, ale bylo zmírněno nepopiratelným smutkem. Opřel se v křesle a dlouze, odměřeně vydechl. Byt byl jeho mistrovským dílem, pečlivou směsí technologie a strategie, navrženou tak, aby Evě s Tomášem dala přesně to, co si zasloužili. Každé blikající světlo, každý mrazivý šepot, každá porucha byla zorganizována tak, aby je znervóznila, aby kousek po kousku strhala jejich samolibou sebedůvěru. A fungovalo to. Na konci byli zlomení, jejich arogance nahrazena syrovým, zoufalým strachem. Ale teď, když to skončilo, Marek nemohl nepřemýšlet o tom, jak k tomu došlo. Kdysi Evu miloval, hluboce a bezvýhradně. Ten byt pro ní postavil, naplnil ho veškerým pohodlím a vybavením, jaké si mohla přát. Byl symbolem jejich společného života, hmatatelným vyjádřením jeho oddanosti. Vidět, jak se stal bojištěm její zrady, byla hořká ironie. Mohli jste mít všechno, zamumlal, hlas sotva slyšitelný přes praskání ohně. Ale nestačilo to, že obrazovka zablikala, jak přenos cyklicky procházel různými úhly kamer. Obývací pokoj, ložnice, chodba, všechno teď prázdné,
kromě ozvěn toho, co se stalo. Pohled na byt, tak tichý a bez života, přinesl bodnutí lítosti, které Marek neočekával. Vyhrál, ale vítězství působilo dutě. Zavřel notebook, vstal a přešel k oknu. Výhled ven byl klidný, les zalitý měkkým světlem časného rána. V dálce štěbetali ptáci, jejich zpěv ostře kontrastoval s chaosem, který zanechal za sebou. Tato chata byla jeho útočištěm, místem, kam mohl uniknout hluku a přeskupit se. Stala se svatyní, kde mohl plánovat svůj další krok, osvobozen od tíhy Eviny zrady. Když zíral na stromy, v mysli mu utkvěla otázka, stálo to za to. Měsíce plánování, složité nastavení, neustálý dohled, všechno proto, aby spravedlnost dostihla 2 lidi, kteří mu ublížili. Vzali mu všechno, ale v tomto procesu byl nucen čelit částem sebe sama, o kterých nevěděl, že existují. Tichý vztek, schopnost promyšlené pomsty, to nebyly rysy, které by si kdy spojoval se sebou samým. Možná tohle je ta skutečná zrada, řekl tiše, dech mu zamlžil sklo. To, čím mě donutili se stát. Otočil se zpět ke stolu, pohled mu padl na zavřený notebook. Úřady brzy najdou byt, o to se postaral. Systémy byly naprogramovány tak, aby se resetovaly a smazaly jakoukoliv stopu jeho účasti. Pro ně to bude vypadat jako tragická nehoda, porucha inteligentního domácího systému, která se vymkla kontrole. Smrt Evy a Tomáše bude označena za nešťastnou náhodu, což Markovi umožní jít dál. A on půjde dál. Tato kapitola jeho života, jakkoliv temná a zvrácená se stala, skončila. Byt, kdysi symbol lásky a oddanosti, bude nyní připomínán jako varovný příběh, připomínka toho, co se stane, když je důvěra zrazena a láska brána za samozřejmost. Marek popadl kabát a vyšel ven. Svěží ranní vzduch ho štípal do kůže. Les kolem něj působil živě, zvuky a vůně ho uzemňovaly v přítomnosti. Zhluboka se nadechl a nechal si čerstvý vzduch naplnit plíce. Je čas, řekl pevným hlasem. Čas začít znovu. S posledním pohledem na četu zamířil k autu, na rtech mu pohrával lehký úsměv. Minulost byla za ním a budoucnost, poprvé po měsících, působila jako něco, na co stojí za to se těšit. Marek stál uprostřed prázdného domu na okraji Kutné Hory, ruce v bok, a rozhlížel se po prostoru. Podlahy byly vyleštěné, stěny čerstvě vymalované a sluneční světlo proudilo velkými okny a vrhalo na zem teplé vzory. Nebylo to nic jako byt, který opustil, byt, který byl svědkem zrady, hněvu a promyšlené pomsty. Toto místo bylo nové, nedotčené tíhou jeho minulosti. Byl to jeho čistý štít. Ve dveřích se objevila realitní makléřka, v ruce desky a na tváři zářivý úsměv. Vše je dokončeno, pane Nováku. Klíče jsou vaše. Marek se k ní otočil, výraz klidný, ale spokojený. Děkuji, vážím si veškeré vaší pomoci. Podala mu klíče a na okamžik tam stál, chladný kov mu tlačil do dlaně. Působilo to symbolicky, jako hmatatelné vyjádření jeho nového začátku. Zdvořile kývl makléřce, když se omluvila a nechala ho samotného v domě, který teď patřil jen jemu. Procházel místnostmi a nechal myšlenky bloudit. Dispozice byla jednoduchá, nenáročná a praktická. Každý krok působil jako schazování vrstvy emocionální zátěže, kterou tak dlouho nesl. Tady nebyly žádné vzpomínky na Evin smích měnící se v pohrdání, žádné ozvěny Tomášových samolibých posměšků, žádné skryté ovládací panely čekající na rozpoutání chaosu. Tohle bylo místo, kde mohl prostě být. Došel do obývacího pokoje a klesl na pohovku, kterou si objednal před týdnem. Její měkké polštáře byly vítaným pohodlím. Vytáhl telefon a procházel e-maily a zprávy od přátel a rodiny, kteří ho všichni podporovali po jeho rozchodu. Nevěděli o plném rozsahu toho, co se stalo, a nepotřebovali to vědět. Pro ně byl prostě muž, který přestál těžký rozvod a vyšel z něj silnější. Jedna zpráva upoutala jeho pozornost, jednoduchá textovka od sestry, jsem na tebe pyšná. Nemůžu se dočkat, až navštívím tvůj nový dům. Usmál se a rychle odepsal, díky. Jsi kdykoliv vítána. Když odložil telefon, myšlenky se mu vrátily k bytu, který opustil. Věděl, že úřady už těla Evy a Tomáše našly. Zprávy to označí za tragickou nehodu, vadný systém chytré domácnosti vedoucí ke katastrofálnímu selhání. Nebyla tam žádná stopa jeho účasti, žádný důkaz spojující ho s událostmi, které se odehrály. Naplánoval to pečlivě, zajistil, aby jeho ruce zůstaly čisté.
A přesto vzpomínka na to, co udělal, přetrvávala. Ne jako břemeno, ale jako lekce. Tvrdě se naučil, že důvěra může být křehká, že láska se může v mžiku změnit v zradu. Ale také objevil svou vlastní sílu, svou schopnost převzít kontrolu nad situací a zajistit, aby spravedlnost byla vykonána. Nebyla to cesta, kterou by si kdy představoval, ale dovedla ho k tomuto okamžiku klidu. Zvedl se z pohovky a zabloudil na zahradu za domem. Zahrada byla malá, ale plná potenciálu, s kouskem země čekajícím na obdělání. Klekl si, projel prsty půdou a usmál se pro sebe. Něco tu zasadí, možná květiny nebo zeleninový záhon. Něco, o co se bude starat, co bude pěstovat. Připadalo mu to příhodné, tichý symbol nového života, který si budoval. Když odpolední světlo začalo slábnout, Marek se vrátil dovnitř a stál u okna, zíral na tichou čtvrť. Tíha, která na něj tak dlouho tlačila, zmizela, nahrazena pocitem lehkosti, který necítil léta. Tento dům, tento život, byl jeho. Osvobozený od zrady, osvobozený od hněvu, osvobozený od duchů minulosti. Naposledy pomyslel na Evu s Tomášem. Ne s hořkostí nebo lítostí, ale s jasností. Udělali svá rozhodnutí a on také. Teď ta rozhodnutí patřila minulosti a on neměl v úmyslu nechat je diktovat svou budoucnost. Otočil se od okna, přešel do kuchyně a začal vybalovat krabice. Talíře, sklenice, příbory, všechny ty malé, všední věci, které dělají z domu domov. Pracoval vytrvale, každá věc našla své místo, dokud místnost nepůsobila teple a zabydleně. Nebylo to velkolepé ani extravagantní, ale stačilo to. Bylo to jeho. Později večer, když seděl u jídelního stolu s jednoduchým jídlem a sklenkou vína, dovolil si okamžik tiché reflexe. Cesta byla dlouhá a obtížná, ale dovedla ho sem, k tomuto čistému štítu. A poprvé po dlouhé době cítil skutečný klid. Zvedl sklenici k nikomu konkrétnímu a zamumlal, na nové začátky. A když si usrkl, na tváři mu přelétl nejjemnější úsměv. Minulost byla za ním a budoucnost byla do kořán otevřená, čekající, až bude napsána.